Slovo potterhead se obvykle používá v kontextu s tím, že daný člověk je velkým fanouškem Harryho Pottera. Já moc neuznávám, když se takhle označují lidé, co nikdy nečetli knihy, ale OK. Přeci jen filmy jsou opravdu dobré, zábavné a až na několik výjimek, což je pro mě třeba šestka, jsou opravdu povedené a relativně dost korespondují s tím, jak je vytvořený příběh v knihách. Samozřejmě až na nějaké obměny, chybějící postavy a spoustu dalšího, co prostě se do filmu vejít nemůže, ale přesto neříkám, že bych si tuhle zpracování neužil. I tak ale důrazně doporučuji číst knihy. Dnes jsem se proto rozhodl vybrat 7 momentů, které ve filmu Harry Potter a Kámen mudrců chyběly. Výběr je opět čistě subjektivní a můj, takže pochopím, že nebudete třeba souhlasit s výběrem některé scény a vy byste raději ve filmu viděli něco jiného, co tam opravdu také chybělo. Samozřejmě v prvním díle ještě to nebylo osekáno tolik jako ty další, takže tady některé věci nejsou úplně totální změna, ale třeba jen trochu obměněná scéna s trochu jinými postavami a tak dále. No každopádně pochopíte z těch 7 bodů, které nás teď čekají. Cesta pana Dursleyho do práce. Myslím, že na spoustu z vás úvod prvního filmového dílu při prvním sledování zapůsobil. Brumbál zhasínající světla lamp zatemňovačem, přeměna profesorky McGonagallové skočky na ženu, Hagrid a létající motorka. Možná vás tak překvapí, že takhle kniha nezačíná. Tam je totiž úvod zasazen do dne před onou nocí. Konkrétně popisuje cestu pana Dursleyho do jeho práce. Jeho firma vyrábí vrtačky. Cestou ovšem pozoruje několik zvláštních a pro něj velmi znepokojivých věcí. Kočka, která ho jakoby pozoruje a sleduje. Lidé v dlouhých pláštích a výstředních kostýmech. A večer podivné události v televizních zprávách, které se odehrály po celé Británii. Večer, když šel spát, se snažil sám sebe uklidnit, že to určitě nic neznamená. To, že šlo o oslavy Voldemortova pádu, zjistí až tehdy, když teta Petunie další ráno najde svého synovce na rohožce u dveří, společně s dopisem od Albuse Brumbála. Setkání s Malfoyem. Z filmu si určitě vzpomínáte na jejich první setkání před zařazováním do kolejí. Původně ale k jejich prvnímu seznámení došlo o několik týdnů dříve. Harry se totiž s drakem setkal při nakupování v Příčné ulici, konkrétně v obchodě u madame Malkinové, hábity pro každou příležitost. Už tehdy se Harrymu drako příliš nezamlouval. Mluvil o kolejích Famfrpálu, ale především o tom, že by děti z mudlovských rodin neměly do Bradavic vůbec chodit. Navíc se před začátkem školního roku setkali ještě ve vlaku. Ovšem tuto neočekávanou návštěvu draka, Krebeho a Goyla rázně ukončila prašivka. Půlnoční souboj. K náhodnému setkání hlavní trojice s tříhlavým psem Chloupkem došlo i v knize i filmu. Na papírovém podkladu se k němu ale Harry, Ron a Hermiona, a navíc i Neville, dostali díky souboji, který měl proběhnout mezi drakem a Harrym. Původně totiž měli spolu změřit síly o půlnoci v pamětní síni. Od Malfoye to byl ale jen trik, aby dostal Harryho do problému, a tak dal Filchovi hlášku, že v pamětní síni by měl o půlnoci někdo být. Právě při útěku před školníkem se omylem z čtveřice studentů dostala do zakázané chodby ve třetím poschodí. Zbavení se Norberta. Poté co Hagrid získal dračí vejce, ze kterého se mu podařilo vylíhnout draka, byl z vlastnictví tohoto stvoření naprosto nadšený a pojmenoval ho Norbert. Ne tak hlavní trojice. Ti se snažili Hagrida přesvědčit, aby se ho zbavil. Navíc se náhodou o jeho existenci dozvěděl i Malfoy, a tak bylo nutné jednat. Nakonec se jim podařilo dohodnout s Ronovým bratrem Charliem, ten se zabýval studiem draků v Rumunsku, že Norberta vyzvednou jeho přátelé na nejvyšší věži. A tak Harry s Hermionou, Ron v té době ležel na ošetřovně, právě protože ho drak Norbert pokousal, nakonec norského ostrohřbetého draka dostali pod neviditelným pláštěm na místo určení. Avšak cestu dolů na pláž zapomněli a nechali se chytit. Sled těchto okolností byl ještě trochu komplikovanější než v knize a právě na to navazuje hned další, 5. bod. Návštěva zapovězeného lesa. Kromě Harryho a Hermiony se totiž v noci po hradu pohybovali ještě 2 studenti. Draco Malfoy a Neville Longbottom. Draco chtěl Harryho přistihnout, protože tušil, že s tím drakem má nějaké plány, a Neville ho chtěl varovat, právě protože slyšel Malfoye, jak o tom mluví. Všichni 4 byli ale nakonec dopadeni. Kromě toho, že každý z nich připravil kolej o 50 bodů, dostali tito 4 studenti školní trest. Trest pak proběhl poměrně podobně jako ve filmu, tedy výprava do zapovězeného lesa s Hagridem. Změna byla ovšem v tom, že původní skupiny byly Draco, Neville a Tesák, a Hagrid, Harry a Hermiona. Druhá jmenovaná skupina se navíc setkala rovnou se 2 dalšími kentaury, Bainem a Ronanem.
Pak si ale drako chtěl vystřelit z Nevilla a ten, přestože mu žádné nebezpečí nehrozilo, vyslal signál, který měl oznámit, že se právě v nějakém nebezpečí nachází. Naštvaný Hagrid se pak rozhodl, že Harry ho pošle raději s drakem. Další události jsou už poměrně podobné jako ve filmu. Studium, zkoušky a boj o školní pohár. Tímto neduhem se může pochlubit každý film. Na druhou stranu je to pochopitelné. V knize se celkem podrobně dovídáme o průběhu jednotlivých hodin. Na konci školního roku navíc studium zakončují zkoušky, před kterými Hermiona patřičně vyšiluje. Spíše mě z tohoto hlediska mrzí, jak ve filmu chyběl boj o školní pohár. Tento pojem ztrácí na významu i v knihách, a tak je škoda, že souboj z Miozelu a ostatních kolejí, kterého chtěli o sedmý titul v řadě připravit, je ve filmu hodně osekán a víceméně nám je prezentován až na hostině na konci školního roku, kdy Nebelvír zvítězí. Proto si filmoví fanoušci například nemůžou uvědomit, jak důležité byly fanfarpálové zápasy, například ten Nebelvíru s Mrzimorem, kdy Harry musel chytit zlatonku co nejdříve, a nebo jak Harryho a ostatní tak strašně trápila ztráta 150 bodů za noční toulky kvůli Norbertovi. Snapeova hádanka. Je pravda, že i některé jiné pasti a překážky byly ve filmu interpretovány trochu jinak. Dokonce byla jedna úplně vypuštěna, a to Quirrellův troll, kterého kromě toho, že vypustil do školy, nastražil i na cestu za kamenem. To, co ale vymyslel Severus Snape, bylo velmi nečekané. Ten totiž vytvořil jako jediný překážku, která nespoléhá na vaše kouzelnické schopnosti, ale logiku. Před vámi a za vámi jsou dveře, ovšem v plamenech. Na stole v místnosti je 7 lahví. Ve třech je jed, ve dvou je víno. Jedna vám dá možnost se vrátit a jedna umožní pokračovat. K tomu máte k dispozici jen tento list. Podívej. Hermiona uchopila svitek papíru, jenž ležel vedle lahví. Harry nahlížel přes rameno a četl. Od této chvíle tě čeká jen nebezpečí. Dvě z nás ti pomohou, ta menší či ta větší. Jen jedna ze všech ti umožní pokračovat, druhá tě vrátí zpátky a musíš začít znova. Jen víno z kopřiv dvě z nás lahví mají v sobě, ze tříli upiješ, ocneš se v černém hrobě. Vyber si, nechceš-li navěky zůstat tady, a abys uspěl spíš, dáme ti 4 rady. Za prvé, i když jed se přiznat barvu bojí, nalevo od vína vždy aspoň jeden stojí. Za druhé, liší se lahve na konci řady, na cestě dopředu však od nich nechtějí rady. Za třetí, všecky sic odlišnou míru mají, obrni trpaslík jed ale neskrývají. Za čtvrté, ta druhá zprava i zleva tají, obě dvě stejnou chuť, byť odlišné se zdají. Nakonec se Hermioně hádanku podařilo rozluštit a nechala Harryho projít do poslední místnosti a sama se vrátila pro Rona a na košťatech z místnosti s klíči odletěli zpět do hradu, aby varovali Brumbála. Tak co, souhlasíte s mým výběrem těchto jiných momentů? Nebo vám chybělo ve filmu něco úplně jiného? Pokud ano, můžete mi napsat dolů do komentáře, co vy byste uvítali v tomhle žebříčku. Pokud byste chtěli to samé i z druhého dílu, byl bych velmi rád, kdybyste tady dali alespoň 4000 lajků. Věřím, že je to ve vašich kouzelnických silách. Na závěr už vám chci jenom poděkovat za krásný rok a musím říct, že jsem velmi spokojený s tím, jak rychle se tenhle kanál dokázal rozrůst, přesto, že je zaměřený pouze na jedno jediné téma, na rozdíl třeba od většiny dalších fantasy kanálů na českém YouTube. Ukazuje se to, že je to zřejmě dobrá volba, protože přece jenom jsou tady víceméně jen fanoušci Harryho Pottera, nemusím tu číst hovadiny o nelogičnostech, které platí pro každé fantasy a tak dále. Což mě dokáže vždycky v komentářích vytočit. Ovšem nechápu, jaký je smysl chodit pod videa o tady této tématice lidem, kterým to absolutně nevadí, že tam jsou nelogičnosti nebo jsou tam věci, které se dají diskutovat a nebo nejsou vysvětleny, cpát, že prostě je to špatné fantasy. To tady fakt tady s tím nepochodíte. Takže chci vám prostě ještě jednou poděkovat, protože přes 20 000 odběratelů za rok je úžasné číslo, nebo on to ještě není rok, ale v lednu už tomu tak bude. Taky vám chci poděkovat všem, co se rozhodli podpořit tenhle kanál pomocí členství, všem, co videa sdíleli a prostě celkově musím říct, že jsem úplně nadšený, jak se tenhle můj druhý kanál dokázal rozrůst, přestože ho nějak zvlášť nepromuju na svém hlavním kanále. A právě mě dokonce překvapuje, kolik z vás pořád ještě netuší, že tohle není můj hlavní kanál. No každopádně teď už se tady jenom rozplývám nad nějakýma hovadinama, nebudu to protahovat.
Ještě jednou děkuji, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zanechte like, odběr a doufám, že se uvidíme i u příštího dílu Magické sedmičky, Potrovy hodinky nebo prostě nějakého jiného videa.